Pane Babiš, jedno z vašich hlavních hesel zní: chceme, aby se za nás naše děti nestyděly. To je úplně super. A proto by bylo strašně smutné, kdyby na začátku vaší politické kariéry byla lež. Protože, jak říká Shakespeare, špatně to začalo a hůř to musí skončit. Pane Babiš, vy jste sám inicioval soud v Bratislavě, který měl říci, zda jste spolupracoval a nebo nespolupracoval s StB. Vy jste se k tomu soudu, nevím proč, nedostavil a my jsme tudíž žádnou odpověď nedostali. Já jsem si dokonce, pane Babiš, nedočetl o tom soudu nic ani ve vašem deníku Mladá fronta. Když tak málo, tak jsem zalistoval ve slovenském deníku SME a přečtu vám, co jsem se tam dočetl. Budu citovat ve vaší mateřštině, pokusím se. Ústav paměti národa předložil včera soudu novou listinu, která je podle právníka ústavu v celé kauze podstatným důkazem v úvozovkách. Dokumenty, které jsme soudu předložili, potvrzují, že pan Babiš je oprávněně evidovaný jako agent StB s krycím jménem Bureš. Tvrdí šéf Ústavu paměti národa Ondrej Krajňák. Pane Babiš, to vypadá, že toto je ten pravý důvod, proč jste se k soudu nedostavil. Proč se tam nedostavili ani vaši svědci. Vy jste se hájil tím, že jste byl pracovně vytížen, že jste musel roznášet koblihy. No ale pane Babiš, my jsme kvůli těm koblihám neslyšeli od soudu odpověď, zda jste spolupracoval či nespolupracoval s StB. Tudíž to riziko, že celá vaše politická kariéra je postavena na lži, je strašně velké. A proto si myslím, že by vám všichni měli říct ne.